Zdravím vás lidi, vítejte u nového videa. Tentokrát se zaměříme na piráta Mikuláše Ferjenčíka. Ten tady dokonce lhal na videu minimálně o dvou věcech, bylo jich víc, já jsem sledoval celý proces, ale to, co mě nejvíc zarazilo, že říkal, že piráti nechtějí přijmout migranty, což je lež, protože všichni víme, že je přijmout chtějí. A druhá lež, že prý máme minimální nezaměstnanost. Každý přece ví, že by se dal snížit do jednoho měsíce, ale piráti na to nemají odvahu a nemají dokonce ani odvahu to přiznat.